Čau ves lidi, tak jsem asi v práci. Právě teď se nacházím na dálnici D1. Já se teďka vracím z Brna. Jsem přibližně na nějakým 66. kilometru a mám tady nějakou dopravní komplikaci. Tak jsem zvědavej, co z toho bude. Samozřejmě záchranná ulička samozřejmostí. Vtipný bylo, že jsem ji zase dělal jediný já. A až po chvilce ty auto za mnou to pochopili, respektive kamioni za mnou to pochopili. A začali dělat taky. Každopádně přede mnou vůbec, klasika. No a jsem zvědavý, jako co teda bude. To jsem se koukal na ty internety. Tak tam je napsáno, že to je uzavřený od 2 hodin do 5, jo. Teďka je přibližně 4.07. A takže ještě hodinku. Jsem teda zvědavý, jako jestli teda nějaká objízdná trasa tady bude, nebo budeme čekat na dálnici. Každopádně tady už nějakou chvilku stojím, nebo pojíždím. To je vlastně poprvé, co jezdím Brno a mám tady nějakou komplikaci, jo. Zrovna dneska jsem chtěl jako natáčet video, říkám, že parádní službička, že jsem nikdy neměl žádnou komplikaci, jenom dneska zrovna tyhle komplikace, tyma. Super. První noční, člověk se těší domů, do postele. První noční je vždycky nejhorší, no a prostě komplikace. Co jsem četl na těch internetech, tak tam bylo napsáno, že se vysekali asi 2 kamioni. A že je zablokovaná dálnice. Všichni dojíždějí jakoby kolonu, zastavujou a nikdo nebliká varovkama, ty ve. Masakr, hele. Masakr, nikdo nebliká, ale. Tady jdou krokem, hele, a nikoho to nezajímá. Nikoho to nezajímá, ty jo. Ten taky dojíždí. Zpomaluje, jede krokem po dálnici a nebliká. Až teď, hele. To brzo. A malinká pochvala, oni aspoň dělají záchranou uličku. No, je po uličce. Hlavně jsem ten autobus cpe. Tady vlevo máme kamion. Ten mi tam správně neměl co dělat, ne? Za ním je další kamion. Ten mi tam taky správně neměl co dělat, no. No a stojíme, no. Už je to zasekaný celý. Paráda. Paráda. No. Ale v teple jsme, v suchu taky, pití tady mám, žádný problém. Akorát ti dneska přijedu trošku díl, no. Jinak dneska teda nejedu se svým tahačem, dneska mám teda žluťáka, protože můj tahač poslali do Prahy, vůbec nevím proč. Nějak tam šachujou s těma našima autama tam, no, moc se mi to nelíbí, no ale teď je to jedno, ne, s čím jedu. Jede to jede. Kamion to je taky jako kamion, ne, tak what's going. Ale já bych rád jel do prčic. V 5 hodin jsem měl být na dálnici D5. To znamená, že v 4:30 jsem měl být na začátku dálnice D0, což je za 18 minut. A jelikož mi chybí ještě 50 km k dálnici D0, tak to určitě nestíhám. Super. To je hodina 10, tam je to 20 minut, 25 minut, že to je hodina a půl. A tady pojedu ještě půl hodiny, že 2 hodiny. No. Takže už teď, kdybych teďka se to všechno pěkně rozjelo, tak bych přijel na čas, ale pochybuji, že se to rozjede. Takže předpokládám, že přijedu díl, no. A to nám co? To nám nevadí. Už se to malinko hejbe. Každopádně záchrannou uličku budeme dál tvořit. Jelikož ty blbci s kamionama nás tady předjíždí. Takže by mě strašně zajímalo, co si jako oni hlavou.
Co? Borcí? Jede to. Nejede to, jupí. Já si myslím, že tady asi počkáme do té doby, než to odstraní, ne? Tu nehodu. To asi nebude jen tak. To je zábava, tyhle. Noční Brno. Tak, zase lehce popojíždíme. A vzadu něco bliká. Jestli pak to třeba ani odtahovka. Co? Nebo že by to měl nějaký nadměr třeba? Že kolikrát se mi taky stalo, že byla nějaká nehoda a od toho tam nějak musí taky dovést, že jo, no. A když nemá policejní doprovod, tak to má trošku těžký, no. Máme to je srp, toto je cozač. To je brňák. To mi řekni, že ti kamioni prostě serou doleva. To mi řekni jediný důvod proč, jako. Jako přijde vám, to jezdí rychle, nebo co? No. Tamhle něco bliká, je to odtahovka, nebo to není odtahovka, co? Člověče, nevím. Blíží se to, neblíží se to? Já bych řekl, že se to blíží, jo. To je odtahovka, to víš, jo. To je odtahovka, jak ušitá. Každý tady překáží, jo. To víš, borcí, hlavně se tam všichni cpete, no. Teď to tady zasekáte akorát. Amatéři, všichni jsou amatéři. Teď to stojí přede mnou, všichni jsou amatéři, no. No, troubíle. A neprojedeš? Tak ti ještě trošku uhnem, zkusíme ti ještě víc uhnout. Takhle to dopadá, ty vole. To víš, že ano. A pak ty dálnice nemají být zasekaný prostě, každý tady ty překáží. Neumí tvořit záchrannou uličku, jak to prostě dopadá. No, to je ono. To je ono prostě, no. A ty se tady speš jako kam, ty oktávko. A teď se dívej, jak se ta ulička zpátky zavře, jo. To bude taky sranda. To je přesně ten důvod, proč ty uličky mají být. Nejenom kvůli policajtům, ale kvůli odtahovce. No. Kdyby ta ulička byla, tak už to možná je odtažený. Aspoň nějaká sranda, ne? Aspoň nějaká sranda. A ne, ulička se zavírá. Ulička se zavírá, už ten kamion tam najíždí, ale. No jo. Tak stále čekáme. Už máme něco málo po půl pátý. Už vím, že to nestíhám. A přijde mi, že za mnou něco bliká. Je to něco, nebo to něco není? Přijde tam bliká něco modrýho. Nebo mám už nějaký vidiny z nedostatku spánku. Se mi asi zdá, tě. Jsem nějaký slepej, unavený. Utahanej. Ospalej. Hladovej. No. To je kombinace. Že by to už jelo. To zařadíme. A zkusíme se rozjet. Co? Uší. Stál jsem tady nějakou hodinu a půl, jo. Celkem masakr teda. Takže zkusíme jet.
Jedeme. Srovnáme si volant, sedačku. Fakt to jede? Máme 5:45, ty bláho. Jak nám to brzdí trošku, zpomalíme. Tady je trojúhelník. Tady nám něco bliká. Tady mi tady předjíždí, říká teda ústranu vlastním pruhu teda. No ale asi tu nic není. Nic tu nevidím. No tak jedeme směr Plzeň. Takže tohle video byla názorná ukázka, že záchranná ulička se dělá i kvůli Otavce. No, to vše. Tak si mějte lidičky krásně, užívejte si života a u dalšího videa. Tak čau.